Vážení snoubenci, dovolte mi, abych vás uvítala s vašimi hosty ve svatební síni naší radnice v tento slavnostní den, který jste si zvolili pro své vykročení do života. Vstupujete do manželství, ve kterém budete se vzájemně dělit o radosti i starosti a budete oporou jeden druhému. Dva lidé, kteří dokáží v každé životní situaci plně vnímat a ctít toho druhého, dokáží znásobit radost a o starost se naopak nezištně rozdělit. Jsem přesvědčena, že s takovými ideály zde stojíte vy a společný život, který máte před sebou, bude jistě životem dobrý, poctivý a hodnotný. Věřte, že vaše vzájemné chování, sympatie a porozumění bude ovlivňovat nejen vaše nejbližší, ale i vaše okolí. Neposuzujte svůj život příliš jednostranně. Neměřte jej jenom podle dálky. Myslete především na to, jak jej společně jeden s druhým naplnit a opravdu prožít v lásce a radosti. Každý rok, každý den, každou hodinu prožívejte tak, abyste nikdy nemohli říci, že jste nepoznali něco nového, neprožili něco radostného, nezískali nový poznatek, i kdyby to měla být zdánlivě nepatrná všední maličkost, kterou potěšíte svého partnera.